Jo, já jsem nechtěl, vole, to je prostě problém mého krku. To už je prostě já si to už je tak po 58, já to vím, ale to je prostě problém mého krku, vole, já se potřebuji zrovna jakože, zrovna když to nejde, kámo. Zdar Shadowmar, dámy a pánové. A překvapivě, ale opravdu velmi překvapivě vás vítám po velice ale krátké době u další hororové mapy, dámy a pánové. Opět s naším nejlepším kade kolegou, takovým expertem na tyto mapy, Delikomem. Představ se. Je tomu tak, zdravím lidi do prdele. Delikom, já tady ještě žiju. Nože, dámy a pánové, tato mapa se jmenuje Scream Cooperative. Má to nějaký 3 party, my jsme v prvním. Že to asi bude na 3 videa, to tak vypadá. Jako naše stará z minulého léta, jedna Petra, do teďka si myslím, že byla asi snad nejlepší, co jsme natočili. Pak jako příběhově a tak, byla hodně zajímavá. Já jsem si ji docela užil, nevím, kolik má jsem si ji kdysi užil. Takže doufám, že tady ta mapa se bude, že se jí kvalitně vyrovná. Jen nás asi vidíte v té pouzu, což je úplně totální píčovina, ale nic se s tím nedá dělat, že jo, prakticky. Bohužel. Zbraně nic nemůžeme, jako právě jako v tamtě mapě nic nemůžeme. Ale ani běhat se... nemůžeme. Tak jo, jdeme, hele. Spomnul jsme si někde jak prkujišti? The game start. Aha. Find site entrance. Jo, že máme jako najít místo, jako to, abychom tam vešli nebo co. Yes. Asi já nevím. Čekaj, já to musím trošku stlumit, kam, já to tady mám docela hodně na hlas. Jo, já nevím, jestli chce spát. Počkej, protože jsem pomalej jít do prdele pomoct. Ej, pojdeš, jak klidně stišuju, já to tam tady čeku a jako nic neotevírám. Jo, zajímavé, to je jak nějaká škola tohle to teda. No je to škola. Jsou lavice. Hele, co jsou lavice? Já už jsem to vlastně zapomněl. Jsi trošku. To se povedlo. To je šikana, kámo. To je vydírání. Hej, tady. Hele, tady jsou dveře. Tady se svítí dokonce. To určitě znamená... Enter the school, okej, okay, je to škola, měl jsem pravdu. Dobrý den! Hello. Hele, lucerna, to nemůžu vzít, škoda. Čertová lucerna. Čekáš, tady jsou vazby. Dobrý den! Kam ta co ta ozvěna? Kam jak to na správné chodbě, jako ve správné chodbě. Tyvo, tak to zase povedl teda. No správně, proto jsem to udělal. Ne. Zavři to! Zavři to! Dobrý, hodnej. Dobře no, principal, vole. Jo, takže jo, přesně tak. Kam mám jít do ředitelovi, jde. Mafii. Do ředitelny. No, takže to ředitel. Je to ještě zajímavé místo ředitela, to je rádio. Rádius, vazelinus. Mm-hmm. Kosinus. Ty vole, hej, to je u nás ve škole doslova, ty vole. Jo, tomu bych věřil, že má to takhle do stran těch. Cituji, když chceš být mistr, ale skončíš za katedrou. Počkej, tady je mapička. Počkej, je tady principal? Teachers, nějaký kabinet. Principal office, je to tady někde uprostřed. A my jsme asi tady ta červená tečka. Jo, takže tudy jdeme. No, to je hned tady za těmi oknama to vypadá. Tady to, no tam. Počkej, čum, je tam někdo. Podívej se. Počkej, já to zoomnu svými 50 dioptrymi. Mě to nejde zoomnout, nevím jak to bě. Já taky nepráže. Oni to vypadá, to jsou svině. Ale je tam nějaký ředitel asi, nebo kdo? Hrčí automat na vodu. Dobrý den, tady byl, ne? Tady, tady jsou dveře. Co to měl? A nevím. Já to otevřu. Počkej, vyrazíme to. Oh! Hey, did you bump into Jerry on your way here by any chance? Ano, přesně tak. Maybe 20 minutes ago and he still hasn't come back. Can you go check on him? By the way, I don't suppose you got any batteries on you, do you? They're holding on. Je tady na pivu učitelka, už jde, vole. Zastupně ředitele bez tak. Pane, hej pane, vy jste ten ředitel, nebo kdo jste ředitel? No, nevypadá jako ředitel, ředitel se neo... To vypadá jak tělo, počkej, s tou mikrou vypadá jak tělo cvikář. No já si kámo, jsem chtěl říct, že asi ředitel se nebude převlákat jako duba na pí a dedosu, kámo. Mně se líbí, jak se vůbec na plně není nekoučím, bez děkuji z toho pokna, vole. Prostě nezajímavé. Máme najít chlapské hajzly, jdem, pojď, jdem se tam vyhodit. Dobrý nápad. Že? Říkáš, že tady nejdu proskočit tím oknem, by bylo mnohem zajímavější. Počkej, to najdem tady, ne, tady je mapa, počkej. Girls bedroom, hele. Tak jsem to asi skoro našel, ale je to jenom na první patře, že my musíme jít asi do
Kdeže? Přízemí. Tady je Guild Spartan, takže hádám, že tohle bude. Logicky je boys. Přitaj, to je první patro. Kam a tohle mě sere, kam pošte nemůžu takhle přeskočit, udělat prostě slide. Jej, tělocvikář. Ten má být tady, ten hajzl, ne, vole, tam. Jo, nějaká až moc malá tělocvičená, ne? Tak takovou tak chudu jsme takovou... ani na základce. Za takovou bych byl rád, vole, já spím jenom se takový jednoducho těláku zasraný, jo. Jak se to veme? Search Men's Battle, tady nebyla asi mapa, nebo počkej tady. Ano, tady to je, počkej, kde jsme? Tady, tudíž my musíme jít. Počkej, ty dveře jdu otevřít, to jsem čo rád, tak to za brigáda volí. Tak to musíme obejít. Takže, to znamená, že musíme jít, jo. Že musíme jít. No a počkej, takže schody. Ano, takže počkej. To znamená, že musíme jít tudy, kudy jsme šli. Takže já jsem šel předtím správně. Takže musíme jít úplně zpátky. A to se nahoru jako kotí? Ano, musíme to obejít přes tam, jak jsem šel já. No je. Protože dám ty dveře, očividně uklízečka zabarikadovala a nebyla schopná, nebo tady ti šulení, co tu jsou, nebyli schopni to uklidit. Ty píču, kámo. To jsme spokojeni, co? No, já jsem uspokojen. No pohop se jistě. Hop. Hopity hop. Hopity, this is the rubber. Tady to je, jo, tady to teda nevidíme, ale tady dole, když sedeš, tak tady by to takhle mělo být, jo, tady, hele. Jo, ano, je to skoro tady u toho hned. Je to hned tady. Je tady krev, vole. To jsou asi fakt girls bathrooms, protože dostali, vole, asi menskou, že ne? No mají to být mens, jakože jo, ale jako, chápeš. Mají to být jako mens, ale jakože chápu, asi tam bylo. Každopádně je ta hudba... Follow the blood trail, jo, tak jdeme. Kudy? Blood trail. Pozor. Pozor, víš jak, Machala, cituji kam nějak 4. Pozor, Leo, ať do toho nešlápneš. Hele. Co se dělo? Ritual? Flashbang, take the key and the flashlight. A to vemu. No, dobrý, máme, teď máme baterku. Elke. Výborně. Search man bedroom, ok. Dáme za bordel, místní uklízečka. No, počkej, někdo plechovku tady hodil. Debilové, nemůže, zneužívaj... Určitě, zneužívaj automaty, vole. Máme jít na ty chlapský hajzly. Ano, ty jsou hned tady. Ano, ano. No tak já tam jdu první teda. Ako jo, jsi scream, jsi screen. Teda scream. Hej, pojď, jdem na Kam bysme měli nějaký ten town chcací, ne? Neměli. Škoda, na že se zamyslím. No tak to prohrujeme. No, samozřejmě. Nečekaj. Těch v bastardech, vole, tady byl ten jednou bych na tí hajzle. Počkej, return to print, tak jdem zpátky za ředitelem, jdem to nahlásit řediteli. Pane řediteli! Já jsem za ředitel, bez tak nastavit kdo je tady s nožem? Kdo je tady s nožem? To já nejsem. To je teda výjimka, jako budu možná... No, tohle! Čo to bylo? To jsem já? Zdrhej. A kam asi? Už chápu, že se mapa jmenuje Scream? No to je slá po nás, prostě To jsme trošku dojebali, když jde po mně můj bratr, vole. To bude určitě alternate. Vidíte, to je retardovaný NPCčko, no ani nemý chodí, vole. Zamčené! No, to zamčené! Všude je zamčené! Zamčené! Obejni ho, obejni ho, obejni ho, obejni ho, to na mě! Obejni ho, obejni ho. Jde to jenom, jestli ty hápka doplňují. Jo, ještě štěstí, díky bohu, ale to je dobře, aspoň nebudeme něco muset restartovat. Čekaj, my ho tady obejdem takhle. Jo, nejmi fatách, vole, nejmi fatách, abych to skrýmde za skrýmem, vole. Kam mě se líbí, jak ty prostě nemáš žádnou animaci, ty jsou jenom tak jako já, jako pluješ, víš co, ty podlazí, a ono to tak běží, on se tak snaží s tobou běžet prostě. Jak Dead by Daylight, ty vole. Čekaj, honem, zavři, sem, ty typíle, kde jsi, jsi čurák. Dělej. Principále, už jsme tady! Thank God you made it back. There's some fucker out there with a knife. No, jsou pořezaný, daj mě medicinu. Medicinu! No vy tu stojíte, vole, jak jazyk bodyguardě, kdyby se jí zastal, vole, kdybyste to tu osvobodili. Ty vole, to je americká škola, tady musíš mít aspoň gulka v baťušku, jinak vole, nejseš Amerikán, vole. Drux, počkej, cože? Jak Drux? Co? Jako tady jo, tady ty druhy jo. Ukaž, počkej, kde, kde? Tady byli dole, pozdě jsem to sebral. Aha, škoda. Co? Jdem do bedroom.
A ty počkej, řekni mu, že nahází v snap, když to se ptala. Týpek na levo principál vypadá, že mu dojdou brzy nervy. To tak tváří jako, že ty vole, pospěšte si. Ne asi. Nebo tady vybouchnu. Tak to je tam? Ne, on to vzdal. No, oni zase na Tesli. Oni se na vás... Vyčuráci! Ne, dobrý, nezavřu. Já tam nejdu, kámo, vole. Počkej, tady ještě není tma, vole. V klidu. Oh, jsi screen, pičo, postavíš se mu taky. No, mě se postaví asi. A my, máme mu tam dát drogy asi očivně, než ho půjdeme nalákat přes drogy. To zní jako zajímavý nápad. Flush the drugs, čekám jako, že to hajzluje nebo... Pláchni no, tady, pojď. Jo, flush znamená splach. Jo. Jsou adrenaliny z Left 4 Dead, ty vole. Ne, nejsou, jsou nějaký pills. No, dobrý, už jsme našli štule, ne? Ne. Teď až. No. Return to principal, oh, dobrý, takže jdem zase zpátky, jako kokoti. Tak co, vyběhne na nás někde teď? Ne. Asi. Bojí. To jsem mu splachli drogy. Je. No, to, pičo, mě přímo zavrlo. Kurám, mě se kvůli. Já jsem to viděl. Mě to otočilo. Pojď, pojď, dobrý. Pojď. Já no, to principal zabou. To zamkne. Co to, počkej, to šek to tam. Man, we're fucked. Maybe not. Man, we are fucked. The cops. No, to je, ty vole, to jsme měli udělat už hned, ne, mobily máte. Hej, hey, Shadowmano. Ten venku furt světlo, ty vole, tak jako nevím, čeho se bát, vole. Čekaj, zavolat policii, jakože jsem, jo. Jakože máme tady zavolat policii. Nebo jako jak? Enter the vent. Aha, enter the vent, jdeme do ventilace, já jsem to věděl, proč je otevřená. No, to je to sedí, ty mengle, jedna zasraná. Děkuji. Good luck, down there. Co tam? Jo, děkuji. A co no? Cinematika. Loading, bez tak do partu dvojky, vole. Ne, asi kam, bez tak přijde druhá partka. No nic, dámy a pánové. Myslím si, že tady pro první čas bychom to mohli utípnout tady v té krásné ventilační šachtě. Děliko mi? Jaký jsou zatím vaše pocity? Mé pocity jsou velice smíšené, protože mě naháněl můj klon. Chápu, že po tomhle tom zážitku musíte být velice dezorientovaný. Jej, jenom tak, abych zamímoval. Nikdo nic. Nikdo nic. Scream, ten, prostě ten vřízkot po té, co viděl, že mám stejný player model jako on a dokázal mě říznout. S tím zapugovaným delikomem bych se s váma, nebo spíš vřízkotem, bych se s váma rozloučil. No a těšte se na další díly. Takže zatím mějte a čustro. Zlobejte život, čus.